Ahoj, jmenuji se Martin Novák a ukážu vám, jak nainstalovat Albireo na váš webový server. Takže první si musíte stáhnout z našich stránek Albireo Name Installator, což je default PHP, jeden jediný soubor. Ten pak nahrajete do nějaké své síťové složky, jakou je třeba tahle. Už se mi to tam kopíruje. Jak vidíte, to je jenom jeden soubor, ten pak zavolám přes webové rozhraní, normálně přes URL. Zobrazí se mi stránka instalátoru, kliknu na test se mi provede. Vypisují se mi tady nějaké technologie, když chci vědět o těchto technologiích víc, tak klepnu na ičko, otevře se mi dialogové okno, kde mám podrobnější informace plus odkazy na další stránky v tématu. Projdu dolů a vidím, že tady mám jeden problém při testování PHP. Kouknu se na troubleshooting. Mám tady rady, jak to řešit. To nejjednodušší, co vy můžete udělat a co pomůže na většině serverů, je, že přejdete zpátky do složky a nastavíte jí přístupová práva tak, aby mohli zapisovat i členové skupiny. Teď to vyzkoušíme, takže znovu spustíme test. A test prošel celý. Pokud by tohle náhodou nepomohlo, tak bohužel na některých serverech musíte nastavit, aby mohli zapisovat i všichni uživatelé. A spouštět samozřejmě. A zpátky k Albireu. Teď si stáhnu licenci Albirea. Albireo je licencované GNU AGPL, což je podobná licence jako GPL, ale doporučuji si ji prostudovat, protože tady je pár detailů rozdílu. A celou si ji přečtete. Určitě. Teď nainstaluji soubory na server. Tak, soubory si mi všechny úspěšně nainstaloval. Kdybych chtěl vidět jejich jména, tak tady mohu klepnout na odkaz a normálně se mi vypíšou do okna. Zároveň, když se podívám do dané složky, tak už vidím, že tady jsou Albireo soubory všechny stáhnuté. Přejdu dál k databázovým nastavením. Tohle si musíte zjistit od svého poskytovatele hostingu nebo nastavit na svém serveru. To bohužel moc neporadíme. Jedinou radu, kterou vám můžeme dát, najdete opět tady v dialogovém okně. Tvrdím a mám to špatně, takže to napíšu znovu. Tak, databáze se mi nainstalovala, vytvořím prvního uživatele. Heslo musí být minimálně 6 znaků dlouhé. Jak se vytváří hesla, opět najdete tady v dialogu. Vytvořím uživatelský účet. Nastavím to. Doporučujeme samozřejmě respektovat V30 konzorcium, to znamená, že adresa stránek, pak vždycky články budou bez té koncovky HTML. Položím nastavení. A přejdu na homepage. A Albireo mám úspěšně nainstalované. Doporučuji si projít všechny ty prvky, včetně FAQ podpory, ať víte, co dál. Pokud budete potřebovat další informace, opět se jenom obraťte na náš web Albireo Name. Hodně zábavy.